takými jazyce se dořekne rochocheke, kukuke. A ještě v nářeší, co je píše, puší, klíše, kaka, kokoke. A, takže máte všichni vaše sešice? Máte? Máte si sešity? Prosím si vaše sešity. No, jak se zlinta. Učíš mi sešit? Připravte si vaše sešity a napište si tam. Jak si řekne, píše, puší, klíše. Víte, co to je? Já se jmenuji Pavlína Pupuková a jsem rodila mluvší z debilštiny, protože můj fotr byl debil a moje matka rovněž. Takže. No tady je takhle, ale možná opravdu dopadneš v 60. Přesně. A takže, já se jmenuji Pavlína Huhugová, nebo jestli jsem to vlastně říkala. A budu tady učit debilsky. A jako jsem to dělám mluvčí, tak já si trochu budu šešla. Ale samozřejmě na vás budu mluvit debilsky. A začneme právě teď. A což jsem momentálně říkala. Vyměňte si slyšení na straně 50 a jestli já se aktivuješ prvém, jo? Jestli si a neřekne si stranu 50 a napište si říkáte hej, kika, komoka, kikiha. Pište. Samozřejmě debilský písmen, což je něco podobného jako arabský písmo. U debe? Au! Když jsem se má píchat do ucha, Zábře. A teď mi přeruše, jak se to řekne česky, co se vám momentálně naděchám, ale a souhlasíte? Což je ta špína v uchu. Takže, další kazáček jsem si z ucha vyndala. Druhý kazáček. A to, jo. A protože já se učím debilskou písničku. Tak to musím natočit.
postavit